Tak jo, od posledního záznamu uplynulo pár týdnů, promiň mi to. Pro tebe je to asi jenom pár vteřin, jenom si projdeš seznám, každopádně. Mluvil jsem o Clayovi, Kacmarkovi, o subjektu 16. Takže když jsem ještě v Itálii upadl do komatu a probudil se v černé místnosti v Animu, bylo to tak uklidňující. Měl jsem pocit, jako bych se vzbudil do snu, do mlhy. Do snu, kde se nic z tohohle svinsta nikdy nestalo. Měl jsem pocit, jako bych se měl připravovat na další den nalévání panáků pod vedru. A další den stěžování si na situaci s přítelkyněma a hloubání nad tím, co sakra se sebou budu dělat. Ale když jsem mu viděl Kleje, jak tam tak seděl, začalo se mi to vracet, rozumíš? Kousek po kousku, a když mi řekl o Lucy, tak kurva, no víš, ono to bolelo. Víš, uvědomit si, že jsem jí zabil, aniž bych na něco myslel, nebo abych něco cítil, aspoň ne v té době. No a pak se to začalo kupit. Další vzpomínky na Etsy a Altaíra a první civilizaci a pak, těsně předtím, než zmizel mi Clay, předal své vzpomínky. Ukázal mi všechno, co kdy viděl a prožil. A bylo to krátké, ale ohromující. Nevím vůbec, jak to mám vysvětlit. Krátce spatřil Adama a Evu a jejich útěk z otroctví. Viděl začátek a konec války mezi první civilizací a lidmi. Viděl Minervu a Juno a Tinia, jak se snažili provádět svoje výpočty. Nebo jim tak aspoň říkali. Měli ty nástroje. Měli ty mocné stroje, které dokázali předvídat možné budoucnosti. Ne to, co se mělo stát, ale co by se mohlo stát pravděpodobností. A no, investovali spoustu energie do toho, aby zjistili, co bude v budoucí nejpravděpodobnějším scénářem. A no, investovali spoustu energie do toho, aby zjistili, co bude v budoucnosti nejpravděpodobnější scénářem. A v té jejich, i v té naší. A nakonec podle mě přišli na to, že jsem jejich nejpravděpodobnějším kandidátem. Nějaký kluk jménem Desmond, což je na počátku 21. století našeho letopočtu. Ale který Desmond byl ten správný? Protože, abys věděl, pravděpodobnost je zvláštní věc. Může se větvit do tohoto směru. Kterou verzi je potřeboval? Byl to Desmond, který se oženil v časném věku a měl syna, nebo ten, který zůstal single v Yorku, nebo ten Desmond, co se stěhoval do San Francisca, aby se stal číšníkem. Možná to taky byl ten Desmond, který pracoval v autoservisu v Chicago. Nebo to možná bylo moje já, které vůbec neuteklo od svých rodičů. První civilizace měla na výběr z nespočtu variant, ale nakonec jsem se tím šťastlivcem stal já. Já jsem ten Desmond, kterého jim vyhodili z jejich nejlepší výpočty. Já jsem ten Desmond, kterému zanechali svoje zprávy. A myslím, že se s tou poctou budu se naučit žít. Strašná pocta. Jsem hrozně unavený. Víš, víc zase příště. Čau.